Takže zdarec všichni lidi, vítám vás u další kaprové speciálky. Když jsem si vydal opět na Christov, vím, dlouho se čekali na kaprovou speciálku, já jsem čekal. A chtěl jsem udělat lepší speciálku, protože byl furt sníh, byl led zde, tak jsem se na to vyprt. A dneska natočím kaprovou speciálku, no abyste si oddychli od té feederský. Takže vám ukážu montáže. Dneska jsem si zvolil takovouhle montáž. Je to maskovací. Zde budu chytat na 2 plovoučky. Chci zkusit nějakého většího kapra. Potom dám k tomu piváčko, který ho mám připravený z domova. Takovýhle sáčky. A na druhé budu mít krmení, žížalu a krmíčko. Takže to jdem nahodit. Plovoucí boilies mám tady v dipu. Je to příchuť sherry. A zatraktivníme, ještě to zatraktivníme gelovým atraktorem, taky sherry. Takže jsem moc zdrav, takže jdem nahodit a jdem čekat na rybu. Už je venku. Takže takhle vypadá finální práce. Doufám, že to těm kapříkům bude chutnat, no. Fouká trochu vítr. Tak doufám, že jim to nebude vadit, no. Jdem to nahodit. Tak a takhle vypadá druhá montáž krmení. Krátký návozec, žížala a foukaná kukuřice. Tak to jdem hodit tam někam na mělčinu. Tenhle prut mám někde tadyhle, tak to jdem hodit tam na mělčinu a jsem na to zvědav, no. Takže pro ty máme nahozené. Tak, koukal jsem, že máte hodně dotazů, jaké mám kapráky a jak dlouhý. Takže já vám je ukážu. Mám Vektor od firmy Mivardi. Jsou to kaprové pruty VV3. 60, 3,5 liberní, 12 stop. Stejně tak i druhý. Korovrátky používám od firmy Fox 1000. Mám ale zálusk na Pantera SAX. Šňůru používám taky od Mivardiho, si tady takhle vidíte. No. Na boilies chytám taky od Mivardiho. Jak jste mohli vidět, tak jsem použil ty malé plavky. A jak jsem říkal, tak jsem to zatraktil, tak jsem je dal do dipu. Vzal jsem sherry, protože je to hodně vonavý. A práškový atraktor taky sherry. A dal jsem vlastně k tomu ty piváčka, ještě vám jednou ukážu. Tady můžete takhle vidět. Jsou tam 4 mm perety Robin Red, pak ještě jiný a rozřezaný boilies příchuť kapří guláš, sherry a česnek chili. Jo, tady vlastně můžete vidět ty malé létky. No a tady na ty krstovci chytáme. Mám tu kapří guláš a sherry, dal jsem tam sherry, protože je to hodně vonavý a není to masový, je to vonavý. Jsem rozložit podběrák, vezmeme si příposlech a jdem pokecat s majitelem. A doufám, že nějaká ta ryba přijde, no. Po ní asi po hodině nebo po 2 vyťahnu ten prut na kapry. A kouknu se, asi není zamotený nebo tak něco a hodím to tam zpátky. Takže teď čekat na kapra. Tak jeden prut teda vytáhneme. Vytáhneme to na tu žížalu a zkusíme to zase přehodit, no. Popku tam ještě nechám. A zkusím tam dám broček, aby to nebylo tolik nade dnem a zkusíme to nějak vyvážit, no. Pípat to furt pípalo, měl jsem příposlech, byl jsem u chatkých, kecal jsem s chlapama, no. Tak vidíme, asi ještě něco chytneme, no, dneska. Jak můžete vidět, tak se mi to nějak zamotalo. Tady to můžete takhle vidět. No, takže tam jdem dát žížalu a uvidíme.
Takže tady ve vodě můžete krásně vidět tu montáž. Takhle jsou vlastně ty dvě plovoucí kuličky. Potom je krmítko, teda závaží, a takhle pod ní jde vlastně ten vlasec. A já to vytáhnu na břeh, ukážu vám to, jak to vypadá jakoby na břehu. A je tady krásně čistá voda, tak jsem vám chtěl akorát vidět ty kuličky. Když jsem to koukal, tak to ani vyvazovat nemusím, protože je to fakt jenom kousek nade dnem, tak to jdem nahodit ještě jednou a uvidíme. Takže to takhle vypadá vlastně nade dnem. Tady krásně vidíte to maskování. Takhle dolů, dolů, dolů. Tady pak takhle závaží a pak dvě malé kuličky. Je to fakt strašná vůně. Tak tady hodit zase do dipu, do pražského traktoru a jdem to nahodit. A uvidíme, asi něco chytnem. Takže se nám tu z hodiny na hodinu změnilo počasí, začalo prudce sněžet, foukat vítr. Teď to moc nevidíte, protože jsem v tom seděl, tak jsem si řekl, že nebudu blbej, tak jsem se šel schovat tadyhle takhle pěkně pod pergolu. Jak můžete tamhle vzadu vidět, já vám to přiblížím takhle pěkně. Jak můžete tamhle vzadu vidět, tak mám pro ty furt nahozené. Měl jsem záběr konečně, jenomže jsem sek, ryba byla pryč, tak se tam hodilo znovu, no. Tak to nezdávám, protože budu mít nahozený furt, mám tady vlastně příposlech. Takže budu schovaný pod chatou a budu tam, když tak tam poběžím. Kdyby náhodou nějaký záběr, tady můžete krásně vidět, jak mám všechno zmoklý, takže to půjde dneska všechno dovnitř, aby to nebylo hnusný a plesnivý. Kamera bohužel není vodotěsná, takže jsem ji taky musel schovat. A tady můžete vidět, jak sněží, no. Ale nezdávám to, budu tady ještě chvilku. No, máme 14:02, tak do 3 to tady vydržím a pojedu domů. Lidi mi říkají, že jsem magor, že v takovémhle počasí chytám, ale mě to vůbec nevadí. Já se doma nudím. To nebaví sedět doma, prostě já musím na ryby. To prostě je moje droga, jak jsem říkal, a prostě nejde to bez toho. Už aby bylo pořádný počasí, aby jsme vyrazili pořádně na kapry, pěkně pod stan a to ještě všechno vlastně uvidíte, to vám je natočím. No. Takže jsem schovaný, jdu ještě zkontrolovat pruty, asi mi to pípá, si to je všechno OK. Aby náhodou to, no. A budeme čekat na rybu, no, ještě tu hodinku. Takže mi počasí bohužel vyhnalo od vody. Začal foukat strašný vítr a začalo sněžit ještě víc. Takže doufám, že se vám tuto kaprařská speciálka bude líbit. Vím, nechytím zase žádnou rybu, tak doufám, že nebudete naštvaný. Pokusím se dneska natočit ještě jedno video, říkám pokusím se, protože vždycky, když řeknu, že tak už se mi prostě nechce natáčet a prostě rozjít takový to. Takže říkám, pokusím se natočit ještě jedno video dneska. No. Takže rybářům Petru zdar a rybářům čus.